Hezký den. Mým dnešním milým hostem je Zorka Hejdová. Ahoj, Zorko. Ahoj, Ivane. Čau. Máš ráda asijskou kuchyni? Mám ráda asijskou. A co vietnamskou? Vietnamskou taky, ale měla jsem jenom málo příležitostí ochutnat. Já tě dnes naučím recept inspirovaný právě vietnamskou kuchyní. Uděláme si asijský burger ve vietnamském stylu. Výborně. Jako první, vezmi tyto plátky bůčků. Tak, ten bůček je nakrájený přibližně na 3 až 4 mm silné plátky. A my chceme, aby se do něj dostala rychle marináda a aby nám při opékání změknul. Takže použijeme tuhle vychytávku, to je takzvaný tenderizér. Ten vlastně díky těmto jehlám naruší strukturu toho masa, ty vlákna, jo, a to maso je potom měkčí. Můžeme takhle vlastně připravovat stejky z nepříliš kvalitního masa, to znamená, když nějaké zadní, jestli jsme jistí, tak tím tenderizérem takhle narušíme, jak razítkem, vidíš, je potřeba, jo? To zvládnu. Hele, takhle to krásně celý rozrazítku, jo? To chce tak sílu, viď? Nemusíš právě moc silně. A já udělám marinádu, která se stává ze sojové omáčky, z rybí omáčky, rybí omáčka hlavně ve Vietnamu nahrazuje sojovku, česnek, tak, med, čili papričky, nebo já použiju rovnou čili omáčku, která se dá dneska už běžně koupit, nakrájenou šalotku, tak, a limetkovou šťávu. Máš to hotový? Mám to. Tak počkej, já tady ti dodělám marinádu. Tak, no a teď tam ten bůček pěkně namoč, jo? Všechen. Všechno naraz? Všechno, dej to tam marinovat a uděláme si ty burgery. Použijeme mletý maso, ideálně samozřejmě maso vepřové, které bude mít tak 30% tuku, jo? Koupíme buď, anebo si nameleme a zase do toho masa dáme cukr, rybí omáčku, sojovou omáčku, v podstatě ty samé suroviny, které jsme dávali do té marinády, jo? Šalotku, tak, čili omáčku, limetkovou šťávu, tak, ups, česnek, med, tak, škrobovou moučku, aby nám to drželo. A ledovou tříšť, důležitý, jo? Aby nám to maso, ten tuk, aby nám začal emulgovat v tom, zadržet. Tak asi takhle. No a teď to promícháme. No a teď použijeme druhou vychytávku a to je tvořítko na burgery, jo? Je tohleto? Výborně. Víš to? Do tvořítka dáme směs a burger, vyklopíme. Burger úplně snadno, jednoduše vyklopíme. Tak prosím tě, udělej ještě dva a já mezi tím tady začnu opékat ten bůček, kde ho máme tady. Pečeme na grilu nebo v troubě můžeme upít, zase fantazii se meze nekladou a možnostem. Možná jsme ten burger rovnou... Mohli na to, to no, ale tak. Víš co, trošku víc to tam zamáčkni malinko, jo, aby nám to drželo. Tak ten tvůj je dobrý, no, ten můj je trošku slabší. Ale to se polepšíš. Ostatně, jak zacházet správně s těmito vychytávkami, se dozvíš na www.teskoma.cz. Tak hezky tam zamáčkni, jo, je to tam? Ještě. Tak můžu rovnou, jo? Ukáže to tam rovnou, já tam přece jenom trošku, i když maso je dost masný, tam trošku hledáme. Hop. Už je tam. No, vidíš, šikovná holka. Housky do trouby, ať se nám prohřejou. Tak. Než se nám to opeče. Tak. Opečeme z obou stran a pak už jenom se skládáme s ostatními ingrediencemi. Maso upečeno a je potřeba namazat bagety nebo ty bulky spodek paštikou. Spodek paštikou, většinou dobrá. Většinou husí nebo játrová se dávala, jo? Tak tam máš spodní bod s paštikou. Tak, pěkně. Ledový salát. Na to dáme jednoho toho burgera. Majonézu. Majolku. Trošku to toho, tak, stačí. Jo, stačí. Salát. Vypečený bůček. Tak. No to je krása. Posypej cibulkou smaženou. Posypou. Smažená cibulka, dobrý. Přiklopíme. To. Tak. A dílo je hotovo. A dílo hotovo. Krása. Povedlo se, Zoro, děkuji za návštěvu. Já děkuji za pozvání. A přeju tobě i divákům dobrou chuť.